večer. Já prosím vypnout Michala Václavíka. Já vás vítám na oficiálně sté kosmoskusce. Tentokrát máme na programu dva příspěvky. První máme na to speciálního hosta Ondřeje Čatka z katedry geofyziky, který nám poví něco o tom, jak tam modelují planety a zjišťují jenom z těch dat, co jim chodí, co ta planeta nebo ten měsíc vlastně ve skutečnosti je, nebo co se tam odehrává. Díky za zpětnou vazbu, že vítám Ondřeje Čatka, který nám přišel říct, jak se vyhodnocují vlastně ty data a co to například říká o Enceládu. A já mu teďka předám slovo, tak děkuji. Děkuji za pozvání. Možná vás překvapí, že tady mluví o planetách, o fyzik. Je to proto, že ve vnější sluneční soustavě mnoho zajímavých věcí se děje pod povrchem. Hledáme-li vodu, život, musíme jít dovnitř, do nitra těles, a to je doména geofyziků. My jsme se k tomu dostali na počátku mise Cassini, kdy vlastně nás lidé z té mise oslovili, abychom se věnovali interpretacím dat. Problém řady misí, týkalo se to Galilea, týká se to i Cassini, je, že obrovské úsilí je věnováno tomu dostat tam ty přístroje, provést měření, je to fascinující, co všechno lze měřit a zjistit, ale už se nemyslelo příliš na to, kdo ta data bude interpretovat podle nějakých strukturních modelů, nebo je vysvětlovat pomocí nějakých složitějších fyzikálních principů. A tady jsme si našli svoji parketu my, protože myslím, že na matfizu tohle to umíme a snažíme se vlastně tu vědeckou uniku, takovou tu svoji konkurenceschopnost postavit na tom, že děláme modely lepší a složitější a komplexnější, než jak to dokážou dělat lidé jinde. Data dostáváme teda jak od ESA, tak od NASA, záleží na projektu, ale samozřejmě dostáváme se k ním až ve druhém pořadí, až vlastně ty skupiny, které je měří, je vyhodnotí, publikují, základní informace se objeví, bude zajímavá v Nature nebo v Science, tak ty data dostaneme my a pak si do nich pustíme. A já bych dneska chtěl mluvit o Enceládu. Nevím, jak moc jste s tímhle měsícem obeznámeni. Já ho považuji za nejmagičtější těleso ve sluneční soustavě. Pracujeme na něm už řadu let a pro mě je to takový Solaris sluneční soustavy těleso, které jakoby zdánlivě porušovalo fyzikální zákony, které nám nastavuje zrcadlo toho, co neumíme. Prostě my mu nerozumíme, i když o něm už toho spoustu víme. Tak tady vidíme některé měsíce ve vnější sluneční soustavě, Jupiter, Saturn, srovnání s terestrickými tělesy, Země, Mars, Měsíc, Merkur. Ty měsíce, které studuje Cassini, jsou tyhle ty, ten největší je Titán, u podivu je jenom jeden, u Jupiteru máme čtyři velké měsíce a pak je tady spousta měsíců střední velikosti, Rea, Dione, Japetus a pak je tady skupina měsíců relativně malých, jako je třeba Enceladus. A to je to těleso, o které se budeme zajímat. Tak samozřejmě i jiná tělesa jsou zajímavá, třeba Japetus, že jo, je těleso, které je zajímavé svým tvarem, vypadá jako vlašský ořech, ale je to spíše kuriozita. Enceladus je zajímavý tím, že je malý a dneska víme s vysokou pravděpodobností, že je na něm voda a jsme schopni složení té vody přímo měřit. Tak když se na něj podíváte a srovnáte to s obrazem Země, tak hned vidíte, že Enceladus, kdybychom ho na tu mapu přiložili, tak zhruba zakryje Českou republiku. Malinké těleso. Ale přesto patří do tohoto výběru, které zveřejnila JPL a NASA, výběr těles, které mohou obsahovat vodní rezervoár, tak nepřekvapí, že tady vidíme Evropu, Titán, ale ten úplně nejmenší z nich je Enceladus, to je tady tenhle ten drobeček. To, že je tu Rea, to bych považoval za nedopatření. Hauke Husmann o tom napsal v roce 2006 článek. Nevěřím, že by ta voda v současnosti mohla být, protože
to těleso má malé jádro, je málo svapově zahřívané, kde by se tam vzala. Tak, pojďme k enceládu. Tohle je obrázek, který, myslím, zrušil planetologickou komunitu v roce 2006. Spencer a kolektiv Science publikoval takovýhle obrázek, kdy ukázal měření povrchové teploty na základě měření z Cassini a předpokládaný obraz teploty byl vlastně ten insolační. Předpokládám se, že uvidíme jenom teplo, které těleso vyzařuje, které na něj dopadá ze slunce a těleso vyzáří zpátky. To, co jsme viděli, bylo něco úplně jiného. Na jižním pólu byla výrazná termální anomálie a netrvalo dlouho a objevily se ledové gejzíry. V této oblasti byly zjištěny gejzíry, které jsou složeny z ledových částic a vyletují vysokou rychlostí 300 metrů za sekundu do prostoru. Zjistilo se bližším pozorováním, že ty gejzíry vyletují ze 4 takzvaných tygřích drápů na jižním pólu a že mají složení, které je blízké kometárním ledům. Bohužel spektrometr na Cassini není dostatečný, aby nám určil, co jsou to vlastně ty součeniny zde označované jako complex organics, jako složité organické součeniny, ty tam jsou. Co by to mohlo být? Můžou to být i aminokyseliny. Víme, že ve sluneční soustavě existují. To znamená, máme měsíc, vyletují z něho ledové částice, které mají bohaté složení a tady v této oblasti pozorujeme veliké výrony tepla. Na začátku jsem myslel, že ta oblast kolem jižního pólu, to je tady na tom obrázku, tato oblast, vidíme tam ty 4 zlomy, je vlastně anomální v tom smyslu, že všude jinde je husté kráterování a že mladý povrch, hladký a bez kráterů, je jenom kolem jižního pólu. Severní pól se zdál být dostatečně hustě kráterovaný, takže se předpokládalo, že vše zajímavé se děje na jižním pólu, ale není tomu tak, protože když přibylo pozorování a tady tyhle pánové v roce 2010 sestavili tektonickou mapu nebo geologickou mapu Enceladu, tak ji rozdělili na několik provincií a vlastně všechny ty provincie, které nejsou takhle hnědavé, jsou provincie tektonicky aktivní, ať už v současnosti, což je ten pás kolem jižního pólu, nebo v minulosti, což budou zřejmě tyhle ty oblasti. Všude tam pozorujeme systémy zlomů a je pravděpodobné, že tam docházelo k podobným aktivitám jako dnes kolem jižního pólu. Jedině ten severní pól je relativně starší, je tam víc kráterů, ale krátery jsou poměrně výrazně relaxované, což znamená, že pod nimi je materiál, který teče, který se vlastně snaží to těleso vrátit do sferického tvaru. Tohle je úplně nedávný obrázek. IS et al., opět teda skupina Cassini, publikovala gravitační pole. Samozřejmě nechci zacházet do detailů, ten obraz má malé rozlišení, ale co je tam vidět? Je tam vidět jakýsi rozdíl mezi tím, jak vypadá gravitační anomálie na severním pólu a na jižním pólu. Takže ten článek vyšel v Nature 2014, Science, pardon, a vlastně oni uzavřeli ten článek tím, že tam existuje oceán a ten obraz je konzistentní s oceánem, který má hemisferickou povahu, to znamená oceán je jenom pod jižním pólem. Tady. Tak. Takže co dneska víme? Víme, že na Enceladu je kapalná voda. Nevíme to z toho, že stříkají gejzíry. Gejzíry by se mohly objevit třeba jako důsledek sublimace ledu led, když má teplotu blízkou teplotě tání a jsme ve váku, tak on se vypařuje velice rychle. Ale o kapalné vodě víme z jiných informací. Existuje článek, který ukázal, že 99% částic vyvrhovaných z jižního pólu obsahuje sůl a
jakousi systematikou ten článek vyloučil všechny jiné možnosti, než že ty částice pochází opravdu z rozsáhlého kapalného oceánu, který musí mít velký povrch, nebo neřeknu oceánu, rezervoáru s velkým povrchem. Další data jsou třeba, já o nich budu ještě mluvit, jsou to data založená na svapovém zahřívání. Prostě měsíc je svapově nevýkonný, nezahřívá se, pokud tam není oceán. Další zajímavou věcí je kryovulkanismus. Takovýhle vulkanismus nikde jinde nevidíme. Jsou nějaké informace z Hubbleova teleskopu, že by se něco mohlo dít na jižní hemisféře Evropy, ale jsou to velice nejasné nebo nezřetelné indikace. Ten kryovulkanismus je zvláštní v tom, že je v podstatě jakéhosi explozivního typu. Nejde o to, že by se voda vylívala na povrch, jak můžeme předpokládat u Evropy, ale tryská. Je to jediný měsíc, který, jak jsem zmínil, kde můžeme přímo studovat složení podpovrchového oceánu při průletech Cassini, Geysiry. Velmi mladý povrch a co je zajímavé, další věc, je to těleso s největším poměrem tepelného výkonu k objemu. 40x větší poměr tepelného výkonu k objemu než v případě Země, 8x větší poměr než v případě Evropy. Je to prostě magické těleso, které na to, jak je malé, generuje obrovské množství tepla. Odhad 20 bloků jaderné elektrárny Temelín, možná trošku méně, možná trošku víc. Tak zdá se, že víme všecko, ale nevíme nic. Nevíme, odkud se to teplo bere. Já se pokusím ukázat, že jsme si to mysleli, že máme jakési náznaky, odkud by mohlo pocházet, ale v poslední době se zdá, že všechno bude zřejmě jinak a zatím nevíme jak. Proč pozorujeme gejzíry? Voda je těžší než led, pokud někde voda roztaje, měla by stékat dolů. Není důvod, aby se protlačila vrstvou ledu a tryskala do prostoru. Musí tam vznikat někde přetlak. Je to něco jiného než na Zemi běžný vulkanismus. Na Zemi vulkanismus je poháněn nahoru, protože magma je lehčí a navíc obsahuje plyny, které se bouřlivě uvolní. Na Enceladu to bude jinak. Kdy vlastně měsíc vznikl, tak všichni bychom donedávna řekli asi před 4,5 miliardami let, možná na konci velkého bombardování, ale objevují se názory, že je vlastně úplně nový. Úplně nový znamená 200, 400 milionů let, možná 0,5 miliardy, že se poskládal, vlastně, že vyčistil jeden ze Saturnových prstenců. Tenhle názor vznikl z toho, že je pozorováno, nebo někteří lidé si myslí, že je pozorován pohyb Enceládu vzhledem k Saturnu. Žádné jiné podobné těleso neznáme a ještě poslední otázka zní, oceán asi tam je, ale je globální nebo je to nějaký systém jezer? Pokusím se na některé z těch otázek odpovědět, ale spíš ukážu, že nevíme. Tak, zdroj tepla je hlavní problém. Kde se ve vnější sluneční soustavě dneska může vzít teplo? Teplo nahromaděné na začátku u tak malého tělesa znamená nulu, nic. Tady je tabulka. Pokud máme Zemi, velké těleso, tak ona nám vychladne na zhruba 1/3 teploty za 130 miliard let, ale Enceladus tomu stačí 70 milionů let, pokud uvažujeme nejkonzervativnější způsob chladnutí. Pokud tam byly prvky s krátkým poločasem rozpadu, o jejich teple dneska nevíme, protože před 4 miliardami let už bylo všechno v prostoru. Máme prvky s dlouhým poločasem rozpadu jako na Zemi. Uran, thorium, draslík. Tyhle prvky jsou ale jenom v silikátovém jádře. Ty nejsou v ledu a pokud použijeme klasický model chondritů, zjistíme, že vysvětlí maximálně desetinu tepelné produkce Enceládu. Prostě prvky s dlouhým poločasem rozpadu hrají jakousi roli, ale zřejmě marginální. Pak máme svapové zahřívání. A pak máme ostatní zdroje tepla, chemické reakce, například
probíhající diferenciace a tak dále. O těch se moc dřív neuvažovalo, považovali se za exotické, dneska se k ním zase vracíme. Já bych ale začal s tím slapovým zahříváním, protože slapy to je základ pro všechna tělesa v vnější sluneční soustavě, která jsou navázané v dráze. Tak Saturn, Měsíc, jak vznikají slapy? Asi víte, ne? Slapy by nevznikly, pokud bychom tady měli hmotný bod. Když máme hmotný bod, přitažlivá a odstředivá síla se nám kompenzují. Prostě žádné slapy nejsou. Slapy vznikají proto, že máme těleso konečných rozměrů. Blíž k Saturnu třeba je přitažlivá síla nad odstředivou, dál od Saturnu třeba je odstředivá nad přitažlivou. Když to odečteme, dostaneme dvojici sil, která ten měsíc natahuje. Měsíc má tvar rugbyové šišky. Kdyby se točil, jakože se netočí, tak vám, a kdybyste stáli na jeho povrchu, tak vlastně vám tato vlna dvakrát projede pod vašima nohama během jedné otočky toho měsíce. To jsou vlastně slapy na zemi, že jo? Dvakrát za den příliv, odliv. Těleso není dokonale elastické, to vydutí se předbíhá. V důsledku toho předbíhání tam vzniká dvojice sil, která už není k tomu průvodiči rovnoběžná, ale vzniká tam moment síly, takovýhle moment síly, přijměte si působí proti rotaci měsíce, takže dříve nebo později ten měsíc nastaví, měsíc přejde na vázanou dráhu. I Japetus, který je extrémně daleko, se takhle zastavil, což je teda jiná otázka, proč tomu tak je, není úplně jasné, proč je opravdu hodně, hodně daleko a slapy jsou tam slabé. Všechny měsíce Saturnu mají vázanou dráhu, kde se teda hne slapová deformace. Slapová deformace, že vázaná dráha znamená, že je to šiška, která ukazuje stále jednu tvář řídícímu tělesu, tomu Saturnu, podobně jako náš měsíč, jo, vidíme jenom jednu hemisféru, plus minus. To, že se to těleso deformuje, je dáno tím, že se pohybuje po excentrické dráze. To znamená, ona je ta po celou dobu šiška, ale když je blíž k Saturnu, tak je protaženější. Tady ty dvě síly mají větší kontrast, než když je blízko k Saturnu. Takže my si můžeme představit, že to těleso takhle půjde. Ono se nedeformuje dokonale elasticky, energie se ztrácí a tím se to těleso zahřívá. Zahřívání je tím větší, čím je větší excentricita a tím větší, čím je kratší oběžná doba, což je případ Enceladu. Poměrně velká excentricita a oběžná doba o trošku delší než jeden den. Třetí věc, na které záleží, je viskozita toho měsíce. Takhle si představujeme elastické těleso, pružina. Natahujeme a pouštíme, prostě deformace se nám vrací a v ideálním případě se nám neuvolňuje teplo. Když k tomu přidáme píst, což je nějaký viskozní element, tak se nám v tomto elementu, když si tím začneme hýbat sem a tam, začne generovat teplo. A kolik toho tepla bude, závisí právě na viskozitě. Čím tady ten píst, když ten píst bude úplně měkký, tak je to jedno, tak to prostě bude lítat sem a tam. Když bude úplně tuhej, dostaneme elastický případ. A když to bude něco mezi, tak se nám tady může disipovat velké množství energie. Když říkám disipovat, myslím, přeměňuje se mechanická energie v tepelnou. To je to, co nás zajímá, to teplo, které nám tam způsobuje tání vody a udržuje oceán. Problém je, že my si můžeme vymyslet mraky disipativních modelů, tady ten Maxwellův model, Burgersův, můžeme si vymyslet Andrejův, Kelvin, Foytův, prostě různé kombinace pružin a pístů nám můžou generovat různé množství tepla. A v tomhletom je evidentně slabina současné fyziky, že ona si těmhle procesům příliš nevěnovala. My prostě té disipaci nerozumíme a třeba ten Maxwellův nebo Burgersův model jsou poměrně neúčinné, generují toho tepla málo. Andrejův model jsem tady nenakreslil, protože ten se sestává z nekonečně mnoha pružin a nekonečně mnoha pístů a ten je mnohem šikovnější, který my dneska používáme. Tak, proč je ta slapová deformace důležitá? My vlastně na začátku, když jsme studovali Enceladus, tak jsme
vlastně na základě analýzy svapového tepla uvolněného dovodili, že tam existuje oceán. Ještě před článkem, který ukazoval nebo poukazoval na existenci soli ve svaných ve studených gejzírech. Když se podíváte na tenhle obrázek, tohle je Enceladus, silikátové jádro, silikátové, znamená horninové, představte si plus minus kondrity nebo něco jako čedič, ale levou slupku. Tenkrát jsme si mysleli, že tohle je prostě kámen, ke kterému ten led může být přiletený. Horniny kámen se deformují mnohem méně než led, takže když na to působí svapové síly, tak tu ledovou slupku zdeformuje na málo. Tohle se nám v podstatě nehne a tím, že ten led je tady přiletený, představme si, že tam není oceán, je přimrzlý k tomu vnitřku, tak se nám deformuje málo. A když jsme chtěli vygenerovat hodně tepla, tak jsme tam museli předepsat oceán, protože ten nám rozvolní mechanickou vazbu mezi tím, co je uprostřed, tím tuhým a tím, co se nám může deformovat. A rázem, jakmile tam byl oceán, tak se slupka ledová začala deformovat výrazně a najednou produkovala mnohonásobně, to je opravdu o řád až o dva více tepla, než kdyby tam ten oceán nebyl. Takže takhle jsme tenkrát uzavřeli, není tam voda, je tam voda. Když tam je voda, dostáváme velké zahřívání přesně pod jižním pólem. Když tam ta voda není, nejenže to zahřívání je míň, ale nemá ani tu správnou polohu. Všimněte si, že maxima zahřívání nejsou na jižním pólu, ale stranou. Takže pro nás to byl tenkrát velice intenzivní důkaz toho, že tam ta voda existuje, ale protože se něco zajímavého dělo jenom pod jižním pólem, tak jsme přišli s koncepcí hemisférického oceánu. Oceán jenom pod jižním pólem. Takže když se podíváme, všechno zajímavé se děje zde. A tohle to je obrázek převrácený teda toho, jak by to tam mohlo vypadat. Je tam oceán, který je tenký, pár kilometrů tlustý. Nad ním je vrstva teplého ledu. Ledu, který má možná jenom 15 stupňů pod podeptání, kde dochází k velice intenzivní disipaci mechanické energie, protože viskozita je tam nízká, je to měkké. Ve vnější části dochází k tání, voda stéká dolů a takhle to běží pořád. Tak vypadalo to krásně, než jsme zjistili, že sice produkujeme spoustu tepla, skoro tolik, kolik se pozoruje, ale že ten model je nestabilní. On sice produkuje teplo, ale současně i velice rychle chladne. Jsou dvě věci, že jo? Ten měsíc, kdybychom chtěli, aby jeho termální stav, aby prostě pořád uvnitř bylo stejně teplo, aby tam pořád byl oceán, tak tepelné ztráty, to teplo, které uniká přes povrch, musíme dokonale kompenzovat teplem, které generujeme, svapy, radioaktivní. No a to samozřejmě záleží na chladicím mechanismu. Problém je, že když tu slupku moc zahřejeme, tak sice hodně vysypujeme, ale taky rychle ochlazujeme. A to byl teda problém, který trvá dodnes. Tady jsem se to pokusil, nevím, jestli zezadu vidíte. Tohle je myšlenka, kterou jsem právě vyšknul. Termální stav, to je prostě to, co chceme, aby bylo stabilní. Máme příkon, což je svapové zahřívání a radioaktivní teplo v menší míře a potom máme ztráty toho povrchem. A tohle celé je složitý, protože na svapovém zahřívání, to je excentricita, dráhy, viskozita a tak dále, tam do hry vstupuje orbitální vývoj, jak se měnila oběžná dráha. A ta se mohla měnit hodně, protože jednak záleží na tom, jak disipuje Saturn, jak se chová Saturn v tomhle systému, ale hlavně je tam rezonance s Dione. Dione má dvakrát delší oběžnou dobu než Enceladus. Takže Dione tím, že vlastně si občas ten měsíc k sobě přitáhne, tak může zvětšovat excentricitu. A celý se to prostě komplikuje ještě tím, že svapové zahřívání záleží na viskozitě, viskozita závisí na teple. Termální stav závisí
že to je, ten je popsán nějakým rozsahem toho oceánu mimo jiné a my víme, že když je oceán velký, deformace ledové slupky je taky velká, když oceán zamrzne, tak je to špatný. V podstatě ten oceán nesmí zamrznout. Ve chvíli, kdyby zamrzl, tak je konec, protože teplotní výkon, slapová vysypace spadne pořád o dva a už ten měsíc nerozmrzne. Takže já to tady mám takhle ukázaný. Představme si, že Dione je schopné nám zvětšit excentricitu pětinásobně. Jsme tady pětkrát větší excentricita než dnes. Slapová termální mašina nám jede na plný pecky. Takže teplota uvnitř nám roste. Oceán se zvětšuje nebo zvyšuje tloušťku, což je výborný. Jenomže bohužel ta rovnice funguje tak, že když hodně produkujeme tepla, tak excentricita klesá. Tam je takováhle zpětná vazba. Takže tady máme čas hojnosti, čas mnoha velkého množství tepla, ale důsledkem je pokles excentricity, třeba na současnou hodnotu. Jestliže nám excentricita poklesla, dostaneme se do toho stavu, o kterém jsem mluvil. Víc tepla ztrácíme, než generujeme. Voda zamrzá, oceán se zmenšuje, dostáváme se k tomu kritickému stavu, že by nám oceán mohl zamrznout. Snad k tomu nedojde. Pokud k tomu nedojde, začne nám zase narůstat excentricita a můžeme doufat, že takovýhle cyklus, kdy tady nám stříkají gejzíry a tady máme období klidu, nám trvá už třeba 500 000 let nebo 4 000 000 let. Problém je, že žádný model tohle nedokázal zatím nasimulovat, protože tato část, ta část s poklesem excentricity je rychlá a ta část s nárůstem excentricity je pomalá. Takže tady se dostaneme do kritického stavu, kdy se nám oceán začne zmenšovat, kdy těleso rychle chladne. My bychom potřebovali vyhnat rychle excentricitu nahoru, aby zase teda se těleso začalo silně reformovat a produkovat teplo. A ono to nejde rychle. Takže tenhle cyklus si zopakujeme 3x, 5x, možná 10x a pak měsíc končí tepelné smrti a zatím se nepodařilo nikomu namodelovat něco lepšího. Tak, vám bych možná... se vrátím k tomuhle obrázku. Jo, v čem je slabina těch modelů a kde se dneska hledá řešení tohoto problému? My nevíme, jak vypadá jádro, kamenné jádro takhle malého tělesa. V případě Evropy víme, že to je prostě velký kus kamene, který má kulový tvar. Je to pevný kámen, stejně jako jsou, jak vypadají horniny na Zemi. Tohle těleso má 100x menší gravitační zrychlení než Země. V centru navíc žádné gravitační zrychlení. A tohle může být nějaká směs prachu, kamenů, odštěpku, která nemusí být konzolidovaná. A to, kde se dneska hledá teplo, je právě tady. Dřív jsme hledali jenom v ledové slupce, protože jsme si mysleli, že tohle je nedeformovatelná koule. Ale pokud by se slapově deformoval i vnitřek, tak bychom si určitě pomohli. Bohužel my nevíme, jak to udělat, jak vlastně modelovat slapovou deformaci hromady písku nebo písečné koule. To je fyzikálně velice obtížný problém. Druhé řešení, které se hledá, je v reakci těch hornin tady s vodou. Geolog, pokud tady nějaký je, by vám jistě vysvědl, co to je proces serpentinizace, kdy horniny vážou do své krystalové struktury vodu a uvolňují přitom teplo. Takže jedna z hypotéz říká, že ten měsíc si může poměrně dost tepla uložit právě, nebo získávat případně ztrácet, může to teplo ukládat v podobě nějakých chemických reakcí nebo naopak uvolňovat, a že tam jakousi roli hraje ta serpentinizace. Ale všechno to jsou modely, které jsou velice zatím zjednodušené. Každopádně to, co jsem se tady snažil ukázat, slapový model, založený jenom na ledové slupce, nefunguje úplně dobře. No, když jsme se prokousali tímto zklamáním, tak jsme se věnovali otázce toho, co se děje s ledovými gejzíry, proč tam jsou a na čem záleží. A
Tady jsme už měli pěknou spolupráci s Karolem Porko, která je osoba v Cassini, která je zodpovědná za výzkum Saturnových prstenců a ledových měsíců. A od ní jsme dostali velice pěkná data. Tady, nevím, jak to vidíte, tato oblast kolem tygřích drápů je zachycena zde a ty barevné čárky ukazují polohy a orientace 97 ledových gejzírů. Je neuvěřitelné, s jakou přesností to Cassini nebo to se to podařilo zjistit. Dnes, a nevím, jestli je to měsíc nebo 14 dní, vyšel článek v Nature, který tvrdí, že ty gejzíry vlastně neexistují individuálně, ale jsou to jakési závěsy. To, co tady vlastně vidíte, jsou jenom výrazná místa v nějakých závěsech. Vlastně ten gejzír se podél toho zlomu mění spojitě. To, co je zajímavé, je, že ledové gejzíry netryskají pořád stejně. Na tomto obrázku 0 znamená perisaturnium, 180 aposaturnium a 360 už jsme zase zpátky. Je to teda oběh měsíce kolem Saturnu ve stupni 0 až 360. A tady je taková divná veličina, které oni říkají brightness, jasnost. Je to z ISS instrumentu Imaginary Science Subsystem. V podstatě vizuální jasnost ve vizuálním a částečně infračerveném spektru. A vidíte, že ten jas těch gejzírů se mění. Je nejnižší, když jsme nejblíž, a naopak je největší, když jsme daleko. Takže tohle to jsou data z ISS. Já jsem je tady překreslil, vyšla tady v tom článku. Tohle to jsou trošičku starší data, která jsou z instrumentu, který se jmenuje VIMS, Visual and Infrared Mapping Spectrometer. Vidíte, tady nám bohužel chybí velká část. Proto bylo důležité, že Nimmo a Porko zpracovali i ta data z druhého experimentu. Takže máme jakýsi obrázek toho, jak se aktivita gejzíru mění. No a podívejme se na tenhle ten obrázek. Tady jsme simulovali, jak se zlomy otvírají. Když jsou ty zlomy černé, znamená to, že jsou zavřené. Když se nám začnou barvit do červena, znamená to, že se otvírají. Je to důsledek slapové deformace měsíce, kdy teda počítáme napětí na těch zlomech. Tady je poloha měsíce vzhledem k Saturnu. Teď jsme nejblíž. Zlomy jsou zavřené v souladu s tím, co pozorujeme. Malinko jsme se posunuli. Vidíte, že už jsou černé jenom někde, většinou jsou žluto-zelené. Tady už se nám rozsvítily do červená a tady už se nám zase zavřely. A jsme na zpátek. Takže vezmeme si ty dva předchozí obrázky a nakreslíme si napětí na zlomech, prostě jak se ty zlomy otevírají. A zdá se, že jsme teda trefili to, co se pozoruje. Jenomže když se podíváte pečlivě, tak model dává maximum zde. A to je přeci jenom trošku posunuté vůči tomu maximu, které bylo naměřeno z těch jasnostních křivek. No a to, co my jsme dělali, nebo co se dá udělat, zkoušíme modely s různým rozsahem oceánu, s různým typem slapového zahřívání, různou viskozitou a predikujeme tuhletu křivku. Tahle ta byla pro čistě elastický model, tady jsou pro jiné modely, hemisferický oceán, globální oceán a tak dále. A když si s tím dáme trošku práci, tak najdeme takovou polohu, abychom ta data vystihli. Tady to je prostě náš model, jak s ním pracujeme. Tady je oblast nízké viskozity, oblast oceánu, to jsou parametry, které měníme. A naším cílem je vystihnout tyhle ty dvě křivky, ty VIMS data a ISS data. A na základě úspěšné schody potom určit, jak velký je podpovrchový oceán. No tak tohle je obrázek, který je pekelně složitý, ale to, co je důležité, je, tady je
průměrná šířka oceánu, začínáme na 60 stupních, to je malý oceán, končíme na 360 stupních, globální oceán. Tady je tloušťka ledové slupky, o tom se vedou spory, jestli je 50 nebo 80. To souvisí s tím, že jádro nemusí být dokonale diferencované, pořád tam může být nějaký led ještě. A to, co je zajímavé z těchto výsledků, dostáváme dvě řešení. Dobrá shoda jsou ty tmavé puntíky. Oni mají dvě části, jedna půlka odpovídá WIMS, druhá odpovídá ISS, ale když je ten puntík celý, znamená to, je to úspěšné řešení. Takže vidíme, že to řešení je jednoznačné. 120 stupňů je jedna varianta s ledovou slupkou 60 km, anebo 360 stupňů s podobnou nebo trošku větší tloušťkou. To je ukázka toho, jak vlastně z dat, která nám poskytne Cassini, se můžeme dovědět něco o tom, co se děje vnitru. Tak, a já pomalu končím. Je to smutné, protože tento rok budou poslední tři průlety kolem Enceladu. Jeden docela blízký, myslím, že 28. října to bude průlet ve vzdálenosti asi 45 nebo 50 km. Nebude to ten nejdramatičtější, který byl asi 30 nebo 35 km. Ale tím to skončí. Cassini potrvá do roku 2017 a pak já už asi nic nedovím, protože předpokládám, že do roku 2030, kdy už budu v důchodu, se nic zajímavého nestane, žádná další sonda se tam dostane, takže jediné, co se bude, až skončí Cassini, moci dovědět, jsou informace z modelů. A co tyhle ty tři průlety by nám mohly říct, tak já se obávám, že nám neřeknou nic podstatného. Dojde k třesnění gravitačního pole a topografie. Tyhle věci známe docela slušně, ale gravitační pole má malé rozlišení. Dobře, budeme mít o tři průlety víc, budeme vidět, jak se mění dráha družice kolem měsíce. Bude to zase další datičko k tomu, abychom zlepšili model gravitačního pole. Gejzíry, asi budeme mít o pár bodů víc v těch grafech, které jsem ukazoval, jak tam byly ty mraky bodů. To jsou tyhle ty body, ty čáry znamenají chyby. No tak nám přibude pár dat. Snad nebudou příliš matoucí. Já už, abych vás nemátl, tak jsem tady na těch obrázcích některá data vynechal. Neměl bych to dělat. Ale v roce 2005 třeba na tomhle obrázku naměřili velkou skupinu, která leží výrazně mimo. Zdá se, že ty gejzíry nejenže mění aktivitu v průběhu jednoho oběhu, ale i v průběhu let se můžou měnit. Tak doufejme, že to nebude nějaká další složitost, která nám zamotá hlavu. Každopádně myslím, že to o nich budeme vědět dost. To, k čemu se dneska upíná pozornost, je vibrace měsíce. Vibrace měsíce, víme, co to je vibrace, že jo, to známe. Měsíc, náš měsíc nám ukazuje jenom jednu tvář, ale ve skutečnosti díky tomu, že se malinko kolíbá, vidíme víc než 50% jeho povrchu. Různou dobou vidíme různé oblasti, které jsou vlastně na rozhraní těch dvou hemisfér. Tak také Enceladus vibruje a neví se kolik. Je to jistě méně než 3,5 stupně, ale je naprosto klíčové vidět, kolik to je, protože pokud by ta vibrace byla velká, pokud by třeba byla opravdu těm 3 stupňům, tak je to velice výrazné svědectví ve prospěch globálního oceánu, protože potom ta vibrace je starší, že ten ledový oceán, ta ledová slupka je díky tomu oceánu úplně oddělena od toho zbytku a krásně se nám může otáčet. Takže to je taková jedna věc, která je myslím důležitá a na základě té vibrace bychom si mohli potvrdit, jaká je velikost oceánu, jestli těch 120 stupňů nebo jestli je globální. Ale tím to myslím skončí a já myslím, že potom se vrhneme na takové ty detaily, které vypadaly nezajímavě, jako je Mimas, nebo Rea, nebo Dione,
Limas už je nastartovaný, vyšel před půl rokem článek o tom, že tam je jistě globální oceán, zase počítáno z vibrace, takže tam budou jistě zajímavé věci. Tak já už nebudu pokoušet dál vaši trpělivost. Děkuji za pozornost. Budeme ještě pokoušet vás, protože já si myslím, že budou učit nějaký dotazy. Tak, je tady jeden dotaz. Já mám dva. Tak když se týká té vibrace, prostě to, jakou dobu se to omezuje těma třeba postupně jako to maximum? Je to změření a problém těch měření je, že o nich je hodně. V podstatě je to nějakých 10 000 obrázků toho měsíce fotografií, jenomže oni ten měsíc zachycují jenom v jakýchsi určitých fázích. Není to, jako jsme viděli tu křivku těch Wimstadců tam a mezery, takže chyba je příliš velká, takže ten odhad 3 stupně, to je prostě 3 stupně, ale může to být také půl stupně a pořád se to do těch dat vejde. To je problém. Je to naprosto zásadní informace. Druhá věc je, že všechny ty modely jsou zjednodušené. My až budeme vidět jaké vibrace, tak se pokusíme ten model udělat komplikovanější. No, všechno vychází z toho, že prostě srpnete ruče globální oceán, řeším jenom stupku a dívám se, jak měli druhé stupka, kdybychom se podívali, jak je druhé ten zbytek. Druhá otázka se týká toho jedno z prvních slidů, kde se mě ty píše dělá. Vy to nemusíte dávat zpátky, to musíme někdy třeba ne. Ty fotografie byly známé dříve, než co by byly gejzdy hejtelerové. Jaká byla tendy teorie, proč tam ty píše dělá jsou? Co byla tendy myšlenka, co znamená jiné, nebo co bys... Jo, no, samozřejmě, tak to... Nedávno jsem slyšel, že o gejzdyrech víme náhodou, protože vlastně to trvalo dlouho, než jsme si všimli. Ono musíte mít ten snímek správně nasvícený a vlastně důvod, proč se říká, na Evropě jsou taky gejzíry, jenom co my o nich nevíme, protože kvůli velké gravitaci jsou malinký a nemáme ty správné snímky, je docela validní. Takže vlastně se čekalo, já nevím, rok a půl, než se objevily gejzíry, už se vědělo o variacích magnetického pole, které způsobovaly ty částice a samozřejmě ty zlomy byly zajímavé, ale když se podíváte, ono podobné útvary jsou třeba i na Dioné nebo jinde. Samozřejmě tam je to překryté tou vrstvou kráterů z období zřejmě pozdního bombardování, tady ne, ale prostě ten vývoj byl, ty informace se tak valily, že vlastně lidi se nestačí ani rozkoukat a už jsme věděli o gejzírek. Takže nebyla nějaká, to byl nic otázka, nebyla nějaká jiná teorie, než to, že to jsou prostě zlomy, které pak... Ne, tenkrát se to moc neřešilo, protože byla sonda Huygens, že Titan vypadal jako naprosto vzrušující objekt, lidé se vzrušovali tvoje na Tetu, tady to prostě pořád patřilo do té skupiny Mimas, prostě zajímavá tělesa, že jo, Hyperion, ale dokud se nám objevily gejzíry, tak bude zajímavý sledovat četnost článků, prostě byly 2-3 články ročně, tak to vystřelilo a já nevím, za poslední 10 let je to 18 článků asi, ono celá hodně. Ale čekalo to právě na tenhle teleto. Jednu věc vlastně část taky nakousl, a to jsou vlastně ty data, které... Takže mě zajímá, který data, případně z nějakého experimentu, jestli jsou, který do těch teorií, nebo vůbec do toho celého obrazu významně nezapadá. A druhá věc, jestli vzhledem tomu, jak vycházejí ty současné modely, ať už teda z hlediska celkový deformace toho měsíce, nebo z hlediska, řekněme, pohybu těch zlomů, jestli je šance je opravdu pozorovat, jestli ta deformace, řekněme, měřitelná opravdu napování. Není, je to nějakých 40 cm, ta deformace je malá, samozřejmě dalo by se to mapovat, pokud bychom měli správné instrumenty, ale ty nemáme, nic takového se nečekalo. A to, co je matoucí dneska a co vede k té koncepci globálního oceánu, je to, že vlastně vidíme, jak deformace probíhá nejen kolem toho jižního pólu, kam jsme se dívali nejdřív, ale i mnohem víc na sever a kolem rovníku. A to je trošičku v rozporu s nějakým regionálním oceánem, ale když si představíme globální oceán, tak je extrémně obtížné vysvětlit,
vysokou hustotu kráterů na severní polokouli. Prostě my, když uděláme oceán globální a teď počítáme deformace ledové sukce, ty krátery nám prostě hrozně rychle zmizí. Samozřejmě můžeme říct, ano, Enceladus je mladé těleso. Nám zmizí za miliardu let, tak pokud je 200 milionů let starý, tak tam pořád ještě jsou, ale proč bych tam bylo to rychle? Teď už se to impakty v té vnější sluneční soustavě nehemší. Takže to je třeba jedna informace. No. Ty deformace, které se pozorují třeba i v blízkosti rovníku, jsou enigmatické. Tam prostě máte díry, které jsou relativně malé, ale já nevím, 4-5 km hluboké. Tam prostě to vypadá, jako kdyby tam buď táhla voda, nebo tam docházelo k nějakému nasávání materiálu. Tohle to žádný model na tom vysvětlí. Mě trošku zarazilo to stáří toho měsíce, že je hodně malej a možná jsem to neudržel, jak se na to přišlo, že tak malej. A potom jsem myslel si s tím, ještě zajímá, kolik procent toho tepla je vlastně způsobený rozpadem radioaktivním. A vlastně, kdo bude starší, jaký bude vliv toho poklesu toho rozpadu vlastně na celkový vlastně obraz toho? Já začnu tou druhou otázkou. Radioaktivní teplo v lepším případě 10% tepelné produkce. A vzhledem k tomu, že ta radioaktivita vlastně se ustavila v době vzniku sluneční soustavy, vlastně vznikaly nové prvky v důsledku toho, že někde poblíž bouchla supernova, tak termální bilanci by pozdní vznik toho měsíce neovlivnil. Pořád bychom pracovali s horninami, které na počátku měly stejné množství radioaktivních elementů. To znamená, kdyby ty horniny se daly dohromady před půl miliardou let, tak by měly těch radioaktivních prvků pořád stejně v tuto chvíli, jako kdyby se přeskupily před 4,5 miliardami let. A ještě na něco jste se ptal. Tak jsem přišel, protože vlastně nebude. Jo, tak ono nikdo nebere příliš vážně. Tam je jakýsi parametr, když studujete vývoj soustavy Saturn, Enceladus, Dionés, jo, Dionés s Enceladem jsou v rezonanci, tak vlastně to, co řešíte, je, že máte zákon zachování momentu hybnosti a díváte se a nezachovává se vám mechanická energie. Mechanická energie se přeměňuje v toto. A to, jak se tomhle systém přeměňuje, závisí na tom, jaké disipativní vlastnosti má Enceladus, Jupiter a Dionés. Dionés řekneme, že disipuje málo, je prostě studená, ale co se týče disipace Saturnu, to nikdo neví. Já nevím, jestli jste někdy slyšel pojem Q-faktor, to je prostě něco, co vám charakterizuje kvalitu elastického materiálu. Prostě když je Q-faktor hrozně velký, tak ten elastický materiál vlastně se deformuje bez ztrát. Ta mechanická energie se vám nepřeměňuje v toto. No a jenom pro vaši informaci, Q-faktor Saturnu se odhaduje na 18 000 a autoři, kteří publikovali teorii mladého Enceladu, si řekli ne, zřejmě by mohl být mnohem menší, schodili ten Q-faktor Enceladu 10x, tím umožnili Saturn 10x, tím umožnili, aby Saturn víc disipoval a rázem ten pohyb, který pozorujeme změnu vzdálenosti mezi Saturnem a Enceladem, rázem ten pohyb nebyli schopni vysvětlit, pokud by trval 4,5 miliardy let, prostě ten Enceladus by musel být v nějaké absurdní poloze. Takže odhadli, kolik mohl urazit a jaká byla velká rychlost, to zjistili z toho Q-faktoru. Výsledkem bylo dobře, no tak Q-faktor Saturn je 10x menší, Enceladus je 10x mladší. Je to přijímáno z rozpaku, oni se to snažili publikovat v Nature a tam jim to nevzali. Vyšlo to jim do toho. Tak ještě mluvíte? Já jsem koukal, jak pěkný snímky jsou z Voyagerů. Používá se při zkoumání Enceladu, dá se navázat
vzhledem k tomu, že nám se ta otázka dá v podstatě učit vztahnostní na zlomek stupně, protože tam tak už starý sníky mají vyležení okolo kilometru, dej se použít na ty více jak 30 let starý snímky k nějakému zpřesnění těch modelů z hlediska toho vypadávě, jak se chová to slabový zpomalování toho měsíce? No, to je zajímavá myšlenka, nikdy jsem o tom nepřemýšlel, trošku se bojím, že ne, ale tenhle dotaz by vám před 14 nezřejmě zodpověděl Hauke Husmann, který byl u nás na katedře. Specialista na to je Bernd Diese z DR Berlína, Berlíně, který snad bude na naší katedře mít seminář na podzim, takže to je odborník. My prostě jsme s tímhle nikdy nepracovali a nevšiml jsem si, že by toho někdo používal. Že by ty starší snímky někdo používal. Tak já budu mít ještě jednu otázku. Vy jste zmiňoval tu nehomogenitu jádra. A je možný, že by ta nehomogenita dosahovala až takových rozměrů, že by opravdu třeba jako půl toho tělesa uvnitř tvořila nějaká tuhá hornina, polovinu by třeba tvořila nějaká drť nebo nasákavá, nebo dokonce, že by tam byla ještě jiný kus takhle pevného materiálu, který by umožnil, že by se vlastně prolejval ta tekutina nějak skrz tu. To je docela dobře možné, pravdu. Ty naše původní modely vycházely z toho, že jsme opravdu brali tady jádro, hustota 3000 kg na metr krychlový, zhruba jako chondrity, led, jak má led, 940 kg na metr krychlový. A z gravitačního pole vlastně se dá určit moment složky momentu setrvačnosti, které závisí na tom, jak se vám hustota mění s hloubkou. Prostě v gravitačním poli to je vidět, když se provede nějaké trošku podrobnější měření. A ty poslední výsledky skutečně ukazují, že hustota toho jádra není těch 3000 kg, že je menší, že to může být opravdu nějaká oblast, která je buď porézní, nebo jsou tam i mezery. A to, co jste zmínil, to je prostě třeba pro mě to lákavé vysvětlení, jak získat tu chybějící energii, prostě když vám tam budete z voda při těch svapech sem a tam nějakou horninovou matricí, tak to je úžasný způsob, jak uvolnit teplo, že jo. Mně se hrozně líbí ta představa toho vlastně toho mořského proudu, který by byl uvnitř toho jádra. Ne, to je, jste uvedl rožebík na hlavičku, to je úplně přesně ono. Hloupí je, že my nevíme, jak vypadaly podmínky na začátku a vlastně, když se dneska někoho zeptáte, no tak, jak byly velké ty částice. Kolega Šrámek u nás na katedře, který byl s vámi taky v kontaktu, ten se to snažil modelovat, tak obcházel lidi, co dělají počátek sluneční soustavy a prostě hledal to v literatuře a my nevíme, jestli je to prach nebo jestli je to nějaký materiál, který má nějaké velikostní rozdělení, nebo jestli je to prostě pár velkých šutrů tady. Prostě vám nikdo dneska neřekne, takhle temné období, když jdete do detailů, tedy počátek. Nemusím ještě dělat dobře. Máte nějaké zajímavé teorie, které by vysvětlovaly to, co zatím neumíme vysvětlit? Tady když jste v akademické obci, tak vlastně můžete být odvážnější. Já kdybych to uměl, tak bych modeloval to, co říkal tady pan Tomek. Já bych prostě chtěl modelovat porézní nebo granulární materiál, tvořený nějakou kamennou matricí, kterým protéká voda. A ještě bych do toho zahrnul teda serpentinizaci, reakci toho té vody s tím materiálem. Já si totiž nemůžu představit vůbec žádný jiný mechanismus, jak tam to teplo získat. Prostě to byly všechny exotické mocnosti už byly vyčerpány a oni prostě se hledalo něco všechno a ukázalo se, že většina z nich jsou asi nesmysly, ale když to vezmete vylučovacím způsobem, dobře, tak profesor Němeček, když jsem měl seminář, když na katedře na matfizu, tak říkal, no tak asi jsou tam nějací trpaslíci. Tak to je taky variant. Já bych měl otázku. Tady na těch modelech to všechno předpokládáte úroveň nějakým jádrou,
na Google je docela super, ale jako Enceladus je přece tak veliký, že jako jiný tělesa kamení, jo, jako nejsou zdaleka kulový, jo. Takže jako první to jádro, rozumím, pokud vezmeme asteroidy, že jo, tak při téhle velikosti asteroidy můžou mít relativně složitý tvar. My jsme si také mysleli, že by tam třeba to mohla být opravdu nějaká brambora, která by mohla mít i prohlub někde, kde by se oceán držel. Když se ale podíváte na gravitační pole, tak ty odchylky od sféricky symetrického v podstatě nějakého modelu, kdy to nahradíte bodovou hmotou, jsou poměrně malé. Kdybychom se podívali zpátky na to, já to ukážu. Tohle to je model gravitačního pole. Jsou to variace gravitačního zrychlení, radiální složky gravitačního zrychlení v jednotkách miligal, což je 10 na minus 5 metr sekunda na druhou. Je to teda jedna setina standardní jednotky. A teď se podívejte, ty odchylky, které tady v tom gravitačním zrychlení jsou zhruba plus minus 2 miligaly. Plus minus 2x 10 na minus 5 metr na sekundu, sekundu na druhou. No, takže kdyby tam uvnitř byla nějaká hrouda, tak bychom to asi v tomhle gravitačním poli viděli výrazně. Prostě tohle spíš svědčí o tom, že to těleso je relativně sféricky symetrické. A samozřejmě tohle je tvar, který gravitační odchylka, kde už se vzala v úvahu rotace toho tělesa a svapová deformace. Takže samozřejmě, kdybychom vzali ten trojosý elipsoid, který bychom pozorovali v ideálním případě v výsledku rotace a svapové deformace, tak tam by ty odchylky byly větší. A když se podíváme, co je nad tím, co se od toho odchyluje, tak je to prostě malý. No. A to, když vezmete v úvahu, že tady na jižní pólu je pozorována velká subsidence, no tak už toho prostoru pro nějaké důsledné anomálie hlouběji mnoho nezbývá. My jsme se pokoušeli ta data interpretovat pomocí tvaru jádra, to je prostě variace kilometr. Kilometr na 250 km polovně. Tak. Už my. A tak ještě. Vědu zastává. Těm dotazů, které je poslali zkýdy ještě už nemůžu otázek, kdybych vám poslal sondu Enceladu, jak by měli můžu přístroje? No tak určitě by byl na místě nějaký spektrometr, který by nám proměřil složité organické součininy, abychom věděli, o které jde. Nevím, na kolik je to těžký to dělat takhle přímo na místě. No, samozřejmě nám by se líbilo, kdybychom byli schopni měřit tvar tělesa a přesnou polohu během orbity, protože my máme predikci svapových deformací a kdybychom viděli, jak se to těleso reálně deformuje, tak bychom mohli zpřesnit materiálové vlastnosti toho tělesa. Prostě bychom našli takové materiálové vlastnosti, abychom vystihli to pozorování. Ale čo? GPS na Zemi vám zaznamenává vertikální směry, já nevím, centimetr, tak asi ne. To takový ty GPSky, který měří v permanentním režimu s nějakým tím vteřinovým samplováním. Tak umím si představit, že to je asi hodně komplikovaná úloha. Druhá věc, další věc, my nevíme, jaký je tepelný tok jinde. My víme, jaký je tepelný tok na jižním pólu, protože tam je silný. Ale to, že vlastně se udává tepelný výkon Enceladu s nějakými velkými mezemi, je to, že se vezme to, co se pozoruje tady, a udělá si nějaký odhad toho, co by mohlo být jinde. Takže kdybychom věděli, jak nám
teče teplou jinde, to znamená nějaký opravdu hodně detailní infračervený měření, jak by to bylo užitečné. Jo, jakože bychom se podívali přímo do hloubky na listě, tak to by bylo krásné. Kdybychom mohli vidět, jestli jsou tam vodní kapsy, no samozřejmě. Samozřejmě, no, jasně. Tak tam, ještě dotaz. Možná takový jako dotaz do šířky víc. Když se podaří, já nevím, za několik let až desítek let zjistit o tomhle celému všechno, co tam vidíme, a ty otevřené otázky jsou povědět, co nám to přinese teda pro pochopení širšího obrazu vzniku sluneční soustavy nebo těch měsíců. Tak to pomůže. Asi záleží, co objevíme. Pokud tam objevíme život, tak to naprosto změní náš pohled na svět. Že? Pořád jsou lidé, kteří věří, že ve sluneční soustavě by mohl existovat život jinde. Dneska víme, že život existuje na Zemi, což znamená, že o životě jinde ve vesmíru nevíme nic. Pokud bychom věděli, že existuje i jinde ve sluneční soustavě, budeme o životě ve vesmíru vědět takřka všechno, abych teda zopakoval jeden bon mot. Myslím, že to je důležitá informace. Z rozhovoru s lidmi z NASA jsem nabyl dojmu, že jsou dvě skupiny lidí, skupina entuziastů, kteří nepochybují o tom, že ten život objevíme, Karolin Porko patří mezi ně, že jo? Říká extremofilní život na Zemi, existuje v neuvěřitelných podmínkách, podmínky na Enceladu nebo na Evropě jsou mnohem lepší, pak jsou skeptici samozřejmě, ale myslím, že během 30-50 let tohle bude známo, tak to by bylo samozřejmě velkolepé. Enceladus nás upozornil na otázku zdrojů tepla a svapového zahřívání. To znamená, budeme vědět, že vlastně řada ledových těles, možná všechna ve sluneční soustavě, alespoň v počáteční fázi, čerpá teplo ze svapového zahřívání a můžeme použít i zkušenosti, které jsme získali z Enceladu i na jiná tělesa. Což se teď bude dít, že jo? Budeme se zabývat systémem Pluto Charon třeba a tak dále. A samozřejmě, tak to je výborné vědět, že nějaká záhada, proč to není záhada, proč tomu rozumíme, ne? Tak ta mozaika toho, jak ta sluneční soustava vznikla, funguje a jak funguje, bude úplnější a to nemluvím o tom, že prostě budou pořád existovat ledové objekty, kde si hodně daleko, o kterých nebudeme vědět nic, tak tohle je jakýsi první kruček při zkoumání těch objektů. Jistě zkušenost Cassini je obrovská, že jo? To je prostě něco, co se zúročí v přímých misích a to modelování. No. Samozřejmě, když jsem o tom přednášel před časem na univerzitě, tak se mě zeptal jeden člověk, na Zemi není dost pitné vody a vy tady se zabýváte takovými ptákovinami, jako je kapalná voda ve vnější sluneční soustavě. I toto je samozřejmě legitimní pohled, ale já myslím, že člověk musí řešit různé věci, ne? Obecné poznání je velký důležité. Já myslím, že to je vám všem tady jasné, že kosmoklub, tak... Máme tam ještě nějaké dotazy? Tak dobrý. Tak já vás konečně můžu propustit.